Zdravím všechny, ale především ty, co se dívá na tohle videjko, moje jméno je Handys a dneska tady máme po delší době zase Mario Kart 8 Deluxe. Ale tentokrát je tady se mnou zase pro změnu host živě, je tady se mnou Vašek. Velryba, čau. No a logicky si zahrajeme multiplayer, mi to nemluví. Hele, chceš dát klasický závody, anebo versus? Kámo, já bych ti nedal ani náhodou, takže já bych normálně klasický závody. Okej, dobře. Takže dáme klasický závody a dáme pomalejší, protože přece jenom hrál jsi vůbec někdy Mario Kart? Jenom na Pit Lounge? Na Switch Lounge, jo. No. Dobře. Tak tady máš svůj ovladač, okay. Ale doufám, že to pochopíš. Krása. Já si beru negřího Yoshiho, protože Yoshi je bůh. Já jsem mě. Tak, dobrý. Ty seš Cat Peach, jo? Jo. Tady to seš ty. Ne, ten brejlatej. Já jsem to, jo, to jsem ne, já, ten dole, jeď dolů, ty sluneční brejle. To. Ještě. Já jsem slepý jenom. Nahoru teďka. Tady to. Nahoru. To jsi ty. Jsem já. Roj. Tak dělej, potvrď to. Jsem to potvrdil, co? Tixkem. Jo, takhle. Tak teď si vybereme kár, já už mám svůj setup hotový, hele. Já vůbec nevím, co. Vem si tu káru dolů, jeď dolů. No, ještě. Tuhle si vem. Okay. A teď to všechno potvrď. Jo. Tohle máš nejlepší autíčko. Tak, no a zajedeme si třeba... Řekni stop. Stop! Tak to bude špatný, co? To bude hodně špatný. Ne, prostě jo. To nám natrhnou prdel, ty boti. To jo. Jak doslova, protože... Tady... Jsou kladiva. Který tě roztrhnou vejpůl doslova. Kladiva, kámo, chci kladivo, dej mi kladivo. Nedám ti kladivo. Svrbí mě z tebe nosánek. Chceš polechtat? Jo. Ne, nechci. Jedeme, hele, držíš to pravý. Okay. A tím pravým čudlíkem vzadu, ty chcípneš. Děkuji. Ty říkáš, že chcípneš. Takže jo, jsme zpátky. A levým vzadu tlačítkem. Hele, ty jsi přede mnou. Ne, už nejseš. Jo, počkej, musíme udělat jednu věc, zmáčni to plusko na ovladači. No. Ty máš totiž zapnutý, ty jsi doteďka neřídil, víš o tom? Co? Jo, ty jsi doteďka neřídil. Ty, no, vem si ovladač. Ty jsi, za tebe byl teďka bot. No, dej, potvrď to. Dej si X-ko. No a teďka teprve jedeš. Jak jedu? Ačkem. Cože, kámo. Takže ty jsi teďka celou dobu najel, to mě mrzí, hele, že jsem ti o tom neřekl. Ne! Velice se omlouvám, že jsem ti o tom neřekl, hele. Ale vadí. Ne! Number 9 CJ boy. Hele, on má červenou šelku, hajzo. Špína. Ne, banán, ne. Tak kolikátej jsi, 9. Jsem poslední. Hele, to je v pohodě, že jsi spo... Myslím si, že to není vůbec na škodu, že jsi poslední. Já jsem si myslel, že to je fakt jako... Protože poslední nejseš, je nás tady 12 a ty jseš 8, takže poslední fakt nejseš. Špína! Bana, jsem první, nice. No tak nejsem. Furt jsem dobrý. Hovno, nejsem. Ne, já nejsem první lidi. To je špatný, že jo. Pokračujeme v jízdě. Kámo, kde seš? Já jsem úplně daleko. Já tě tady nevidím nikde. Dobře. To není dobře, já tě chci vidět, protože jsi dobrý. Já jsem pěkný? Ne, nejseš. Je to. Jsi jenom dobrý. Tak. Dobrý štít lidský. Dobrý. Ty vogo, děláš si srandu, že... Budu první nebo... Takový kousek! Aha, ono je třetí kolo, no tak dobrý. To by mě mrtě našlo, kdybych, kdyby bylo poslední kolo do prdele, psí špinavý, tu. Tady se vyplatí skákat, protože tam to dá invisible boost. Nevím jak, ale prostě dá. Já jsem debil. Ty mě snad ještě předjedeš. Tak mu zatýklí na mě. No tak mohl jsem dát stovkový CCčko, ale dal jsem 150. Protože pro mě je standard už 200, i když ne na takhle mrňavých kontrolerech, to je pravda, no. To mě docela sere, že to je tak. Tím vzadu, pravím. To bys mohl vědět ve třetím kole. Ježíš, já to takhle zestral, já jsem byl první. Jako něco říkej. Říkám. Neříkej. Vaječná pomazánka. Ty vogo.
hovno vidím. No, nějaký pěkný item, prosím. Děkuju. Je! Yeah! Třetí, přejel jsem ho. Předjel, ne, přejel, bohužel. Pojď, osmý místo. Devátý. Hele, to je dobrý. Hraješ to po první životě, ne? Na tomhle sumrně, nevím. Po druhý. Jo, a jo. Na Switchi. Jo, jo, jo. Kámo, teďka mě už Switch přijde prostě jako klasika, ale na tom prelaunchi to bylo úplně něco unikátního. To bylo, no. Teďka už je to hovno. Ne, já jak jsem na to zvyklý, že už, už 3 měsíce to mám, ty jo. Se nezdá ani. Při Four Fans bylo už před 1/4 rokem, hele. No. Před 1/3 roku. Ty vole, to utíká jak hovado. Zase si vybouchl. No ne, ne. Ano. Ne. Jo. Ne. Jo. Stej na mě. Řveš. Ty. Ne. Pištulo. Ty vogo, tak to ne asi. Co? Čemu se tohle víš? Schcípnul, ne? Ne. Yes, výborný. Kamo, já nemám vůbec žádnou mimiku během tohohle videa. No. Já se vůbec nějak netvářím, já prostě jenom jedu. Takže se zap... Jsi 12. Bullet, ne ty vogo. Já si vyletím. Kdyby si s tím fakt vyletěl, bych nemohl. Čarachy. Kam já nebudu zakrát. No tak, prosím. No! Já zapomínám furt brzdy, tak jo. Tak, yes, mám to, mám to. Super, a co teďka, Do řitě. Ne, co dělám? Kam já jsem... Imbecil! No, já taky. Co to je tam? Tohle se bude nejvíc fail díl, hele lidi. Tohle se bude nejvíc failovej díl. Tak když tady máš mě, tak jo, no. No ne, ale koukej, jak debilní to je. Achichouvej, achichouvej. No dobře, jsem 7, což jako... Upřímně to... Fakt musím na každý dotaze vyletět. Upřímně to není nejlepší. No, bejt to tolikátej. Super. Není to super, věř mi. Není to super. Čemu se směješ? Jseš 12, prosím tě. Právě. Jako já nejsem moc napředu od tobě, já jsem jenom 8. Turetův syndrom, tu du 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 du. Do psí prdele, někdo tady měl buleta. Já se stýdím. Máš proč? To jo. Ne, ty mě doženeš. Neduženu. Čum, teď já jsem 12. Čum, teď já jsem 12. 10. Ty jsi 12. Ty mě snad ještě předpadl. Já neduženu, teď já spadnu na každý zatáč, tak. Dobrý. Drť to. Pojď. 12. místo. Pojď, dojď to, to dáš. Finish. Něco nám řekni, hele. Řekni něco na kameru. Jsem... dobrej. To víš, že jo, hele, a dejte. Jsem hubenej. Dejte na tomhle z tom videjku 1111 lajků tady pro Vašíka. Já chci 5 lajků. Tak jenom 5 lajků dejte, hele. Jo. Dejte jenom 5 lajků. Nestartu! Ale já myslím, o co ne. Nesmíš startovat na začátku. Tak čuma tuhle tu mapu. Moje. Tuhle tu mapu vyhraju, protože na týdlu to umím úplně nejlíp. Špatný. No ale já to umím jenom z 200 cc, že jo, takže tady to zeseru. No vidíš, že jsem špatný. Čum na to, jsem špatný, no. Jsi přede mnou. Co? Jsi druhej. Tady nemáš kam vypadnout, v tom je ten problém. Tady nemáš kam vypadnout, že jo, takže se nedivte se lidi, že je Vašík. No. Druhej, já jsem pojebaný. Šestej. Maja. No stop, dostaneme copyright. No. Nevím. Každý se si žádný krásný hlas.
Já myslím, na tu písničku, na tvůj hlas není copyright, díky bohu. Kdyby bylo, tak se ho netočím. Neměl bych tebe peníze. Víte, takhle rejžou na to, že točím. S kým točím? S kým točím? Verlibu. Neříkal jsi náhodou jiné zvíře? Co? Říkal jsi jiný zvíře, že jsi? Já jsem... Lachtan. Dobře. Získám peníze na to. Normálně ta organizace PETA mi dává donaty za to, že ty... Organizace PETA mi dává peníze zase za to, že točím tady... Slonem. Se slonem, s Lachtanem, já nevím s kým všim, prostě je divnej. Jsem Transformer. Jseš debil. Děkuju. Ne, ale Transformery budou nový. Co si myslíš o tom rozkládajícím se Bumblebee? To je krásný. Víč. Zas hovno vidím. Taky. Ej. Budu druhej. No tak ty máš 14 dioptrí, že jo? Cože? Jaký joik, já ti dám joika, že se z toho podjoičíš. Rychle drift. Yes, jsem první. Nejseš. Jsem, čum na to. Ale nebudu první. No cože mě někdo sejme. Nějaký chulý mrt. Co to bylo? Nevím. Chcípni! Ne, oni jsou 4 přede mnou. Čum a najednou jsem 7. O čem to je tohle z toho? Pro, já jsem se sejmul vlastní želvou. Tej sténa je za mě. Děláš si srandu, že já z prvního místa budu 10. Dobrý, ten kripl spadnul, což je super, ale... Ty jsi hned za mnou! Ty jsi skončil hned za mnou! Ty zbiju. Dobře. Zbij mě, prosím tě. Počkej, ne, já to... Ne! Zadal ryba! Slon mě převálcoval. Co? Kam jsi mě vykloubil žebro? Žebro se asi nejde vykloubit, co? Nech to! Budu muset dát tohle video 15+. Tak jo. Až jste bez slin tam. Tak jdeme na to, koukej. Tohle je mapa o Zeldě. Tak to jo. Jo? Místo peněz tady sbíráme Link Coiny. Nevím, jak se jmenuje, tak jim říkám Link Coin. Vidíš? To je originální. A nahoru tahle mapa je strašně originální, tím jak to je v tom Hyrule zasazený. Tak prostě když ti letí ten předmět, tak teďka jsi mohl slyšet, že... Co je, že jsi šel do... Že to vydává zvuk jako ta čestka ze Zeldy stará. Nebo ne stará, ono to je tam i faktuální verzi, jo, ale... You know what I mean by killing your mother. Zabiju tě, opičáku. Tohle bude tak cringe videjko. Já a děcko. Já a děcko hrajeme Mario Kart. Kolik ti vlastně je? Jsem úplně přesně čekal, že řekneš. Kolik ti je? Ne, fakt. No tak. Kolik ti je? 12. 11. 13. Dobrý, takže seš o 2 roky mladší a seš dvakrát tak těžší. Jo jo. Sloník je hubenější než seš ty. Švarcík. I understand. Ne, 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 ne. Yes, dobrý, modrá šelka. Je, yeah, haha. Kdo bude první, nevím. Ty ne. Protože já. Naše konverzace má velikou a hlubokou, hluboký význam. Já bych se chtěl zabít. Dobře, půjdeme? Taky. Hromadná. Ale ne, nemám důvod. Nemám důvod se zabíjet, protože už jsem první. Ale budu. Druhej! Chcípni! Lazy Daisy! Já jí předženu, čum na ňu. Jak jedu? Ne, jak... O cože to sejme mě? To je sviňárna tohle. Ne. Ale dobrý, já si nemám na co stěžovat, protože já jsem furt první. Ta hona, jsem debil, jsem třetí. WTF, já jsem třetí a řeknu, je, já jsem první. Víš, jaký jsi šautista? Ano. Jsem ti urazil. No to teda. Urážka za 120 korun. Nemám. Tak mi jedej.
Cože? Ona zabila sama sebe, že jo, svině. Ale no tak! Nesnáším Mario Kart. Proč to tak? Protože ono se to vždycky poseráš ke konci. Ještě mi spadl Joy-Con, no tak pojď Vašíku, dohraj to. Jsi duch. Teď tě nerozsekal, vidíš? On tebou proletěl. No dobře, no nevadí. Tak to použij! No dobře, no to je asi poslední mapa, bych řekl, pokud se nepletu. Ukaž to. No. Šestý, a ty jsi jedenáctý, nejseš poslední. Nejseš poslední. Jsi jedenáctý. Ti olíznu ucho. Pojď. Ne, nedělej to, nedělej to. Děkuju. No každopádně, my se tady s váma s tímhle tím cringe bojem loučíme. My doufáme, že se vám tohle videjko líbilo. Dejte like, komentář, odběr, sdílejte tohle videjko. My se s váma loučíme, uvidíme se třeba někdy u dalšího videa, nevím, jestli tady s Vaškem, možná jo. Dáme ještě někdy nějakou odletu v Mario Kartu? Třeba. Dobře, vidíš, jsi jedenáctý. Kam? No vlastně dvanáctý, máš stejně se Shy Guy, no to je jedno. Jsi jedenáctý, nesklame ti to sny. Co to bylo za slovní spojení? Nezničí ti to sny. No nic, my se uvidíme zítra s Vaškem, někdy, pokud dáte 1000 lajků. Mějte se krásně. 5 lajků. A jo, pokud dáte 5 lajků, tak se uvidíme ještě s Vaškem. Čahoj. Čest.